Dnes jsme si do studia pozvali pana Petra Maláska, MBA, ředitele Billy Cullum Zapsaný ústav. Než se dostaneme k vaší společnosti Billy Cullum, tak bych se chtěl zeptat, kde jste se vůbec narodil a kde jste se tady vlastně vůbec vzal? Narodil jsem se v Brně, je to už 55 let. A samozřejmě, jak jsem se dostal sem na jih, tak jak to bývá, člověk se oženil a hledal kolem Brna nějaké bydlení, ale v té době to bylo velice náročné za nějaké rozumné peníze získat opravdu nějaký malý domeček, který by si člověk spravil a zrekonstruoval. A nakonec se naskytla příležitost vlastně tady na jihu získat takový starý domek s zahradou, byla tohle cihla, tak člověk říkal, tak si to spraví a tím pádem vlastně člověk zakotvil tady na jihu. Byl to pro mě šok, protože opravdu člověk byl zvyklý, jo, z Brna, z okolí, kdy člověk opravdu hlavně v lese býval, měli jsme i chatu vlastně mezi Obranama a Bilovicema, takže opět v údolí řeka Svitava, nádhera a nejenom tady jich, většinou rovina, teda kromě Pálavy, takže bylo to hodně zajímavé. Já bych se ještě vrátil k vašemu dětství. Co vás nejvíce oslovilo ve vašem dětství? Jak na to vzpomínáte na své dětství? Tak musím říct, že některé věci si vůbec nepamatují, ale bylo to úžasné. Že můj taťka vlastně, i když teda byl komunista, ale on byl takový ten poctivý, čili když já jsem pak začal jezdit na vandry a říkal jsem mu, že někteří komunisti na průkazky mají maso úplně za jiné peníze, než ho kupuje on. Nechtěl tomu věřit a do konce života opravdu fakt tomu věřil, byl takový poctivý. Čím mě bylo po téhle stránce líto, ale já nějakým způsobem jsem byl trošku jiný, takže já jsem v 15. konvertoval, nechal jsem se pokřtít a vyřmovat, takže to bylo takové zajímavé, ale samozřejmě taťka vlastně odjakživa, nebo od malička vlastně chodil na ryby a já od 4 let taky rybařil. Takže na Svitavě, takže jak se říká, v Olinku jsem uměl spíš chytat ryby, než chodit, ale říkám, myslím, že to bylo nádherné, protože celé svoje vlastně dětství člověk prožil na té chatě, jo, u vody, opravdu v lesích, příroda, nádhera. Jezdili jsme na závody samozřejmě, protože ryby, říkám, to byl naše náplň, takže pak člověk začal i sportovně rybařit, pak začal i vlastně dělat trojboj, takže opravdu musím říct, že bylo to fajn, byla to krásná náplň, ale samozřejmě, říkám, no, vznikají tam, jo, později trošku rozpory, protože můj názor byl trošku jiný než názor mýho taťky, ale říkám, nic to nezměnilo na tom, že člověk má lásku k té přírodě a vlastně k tomu rybaření. Už jste to vlastně trošku o tom mluvil, o vašem otci, ale jaká byla vaše rodina, maminka vlastně, dědeček, babička? Tak co si pamatuju, tak vlastně maminka byla vlastně dětská sestra, v jeslích pracovala. Vím, že teda, když jsem tam za ní chodíval, tak se mě děcka strašně bálí. To jsem ještě vypadal trošku jinak. Měl jsem krásný černý vlasy, tak mě vždycky říkali pozor čert. Ale vzpomínám si, že opravdu byly to pěkné chvíle, ale člověk tím, že jsme vlastně byli v paneláku na Lesné, tak člověk pořád utíkal do přírody. Tím pádem opravdu můj život se odehrával vlastně na chatě, kdy jsme teda celé prázdniny tam trávili, veškeré víkendy, když jsme tam nebyli na závodech s rybařením. Vzpomínám si ještě na babičku, kterou jsme tam bývávali pravidelně, někdy i půl roku, někdy 2-3 měsíce, vlastně, že moje maminka má vlastně sestru a oni se podíleli vlastně na péči o babičku. Co si vždycky vzpomínám, že byla strašně nadšená, když se mě podařilo někde prostě získat, nemůžu říct ukrást, ale získat nějaké švesky, tak pekla vynikající táče, jo, takže na to jsem se vždycky těšil, tak to si fakt vzpomínám. Jaký byl váš studentský život? No tak díky tomu, že vlastně jsem dyslektik a dysgrafik, i když to nevypadá na první pohled, ale opravdu i velký trémista, tak vlastně měl jsem problémy s češtinou.
díky tomu, takže vlastně v šesté třídě rodiče pořád byli ve škole kvůli diktátům a tak dále. No ale pak člověk, nevím, co se stalo, jestli mě někdo osvítil, ale člověk pochopil, že když někam chce jít a chce dělat to, co by ho bavilo, takže opravdu bude muset prostě na sobě zapracovat. Takže vlastně od té šesté třídy jsem se stále zlepšoval a de facto, když jsem vycházel, tak jsem měl jenom dvě dvojky na vysvědčení, takže jsem si opravdu mohl vybrat, kam bych jako chtěl jít. No a vybral jsem si, že jsem měl fakt rád to elektro, protože mě vždycky zajímalo, tak jsem si vybral vlastně to elektro pod železnicí, protože tím, že člověk jezdil na Vandry, jo, jezdil vláčkem, takže samozřejmě to bylo spojené i s tím. No. Mě zaujalo to, že vlastně sám jste řekl, že jste vyrůstal vlastně v rodině, která byla, dá se říct, protináboženská, protože pokud byl tatínek komunista, tak vlastně nešlo ani vlastně mluvit o tom, že byste k tomu měl nějaký vztah. Co se stalo, že vlastně kdo vás přivedl k víře? No je to zajímavé, já jsem byl vždycky takový zvídavý a nikdy jsem nikomu a ničemu nevěřil. Čili opravdu v těch 10 000 začal číst Marxe, Engelse, že? A oproti tomu Biblii. No a když tak nějak si člověk četl, tak zjistil, že vlastně v té Biblii je to mnohem lépe napsané a že opravdu v tom Marxovi jsou jenom výtržky z Bible. Takže jsem říkal, já chci jít opravdu přímo do hloubky, tak jsem se o to začal zajímat, pak jsem potkal vlastně dvě kamarádky, které měli vlastně úžasného taťku, který opravdu byl velice vzdělaný, byl to muzikant, vystupoval i v zahraničí a nějakým způsobem, když jsem měl jakékoliv otázky, tak byl schopen na ně odpovědět, ale takovou tou lidskou formou, že člověk tomu fakt rozuměl v té době. To znamená, že ne, je to tak a tak, jsou to dogmata, prostě dává mě absolutní svobodu. No a to bylo právě pro mě příjemné, že nic neodsuzoval, nic neříkal, že tohle je svaté, takhle to musí být a dával tam v tom tu svobodu a to člověka přitahovalo, protože vždycky jsem chtěl k přírodě, v ní jsem viděl tenkrát vlastně svého boha, že přírody, kdy teda opravdu tam člověk cítil tu volnost, tu svobodu, takže vlastně de facto potom vlastně dál, to byla už jenom jedna ta kamarádka, která mě nejvíc vlastně pomohla, která nějakým způsobem mě formovala, no a pak člověk zjistil, že by chtěl se hlouběji zabývat tou vírou, tak samozřejmě jsem se chtěl nechat pokřtít a birmovat, ale tenkrát to byl problém veliký. Rok jsem chodil do vlastně přípravy, ale pak ten kněz se bál mě, když se dozvěděl, že můj taťka je tam, kde je, takže vlastně po roce to vzdal, no ale vlastně tento můj kmotříček vlastně v Husovicích objevil úžasného kněze, to byl jeho kamarád, který prostě říká, že s tím vůbec nemá problém, takže jsem byl vlastně v 15. birmován a zároveň pokřtěn a pak samozřejmě zároveň birmován. Bylo to úžasné, bylo to vlastně takový zlom, kdy člověk začal opravdu nějakým způsobem objevovat to, co člověka přitahovalo, co cítil a neukázal to pojmenovat. Tak, jak vlastně se člověk dostává k té víře, tak jsem samozřejmě měl otázky, proč je tu tolik náboženství, které je teda to pravé a tak dále. Čili opravdu já jsem začínal u letničních. Kdy teda opravdu jsem s nima se naučil vlastně modlit, nějak cítit vlastně tu meditaci, jo, přijímat skrz tu meditaci, tu sílu. Ale pak jsem se dostal do určité fáze, to jsme se samozřejmě scházeli po rodinách, protože to jinak nešlo, jo, kolikrát nás je z tebe hlídalo a tak dále, čili bylo to i takové dobrodružství. To bylo ještě vlastně před revolucí. Ano, ano. Ale samozřejmě v určité fázi jsem cítil, že mě to jakoby neposouvá dál, že mě to nenaplňuje. Takže jsem hledal dál a objevil jsem vlastně Salesiány, že jsem měl vždycky rád děcka, takže samozřejmě Salesiáni, ty opravdu pracují s dětmi, takže úplně úžasné. No takže opravdu tam jsem u nich také nějakým způsobem fungoval. Zase do určité doby, kdy člověk pochopil, že oni to mají nastavené hlavně na ty děti a mě tam prostě chyběla
vlastně taková ta hlubší modlitba, takové opravdu více to duchovní, že tam na prvním místě bylo opravdu ta péče na 100% o ty děcka, takže jsem po nějaké době zase šel dál. No a jednou jsem šel kolem Kapucínského kostela v Brně a to určitě znáte, když prostě najednou jdete a něco na vás prostě jakoby padne, tak vás to zastaví a vtáhne prostě do toho kostela. A tam jsem přišel, že jsem nejprve ani netušil, že vlastně je to kostel, že oproti Kapucíni mají ten styl vlastně těch kostelů velice strohý, tak jak vlastně svatý František ho je zakládal vlastně, takže opravdu, ale tam člověk vešel a cítil, že to je ono. Tohle hledal celou dobu. Takže vlastně potom jsme tam dělali společenství u Kapucínů. U mě to bylo perfektní, že potom vlastně nešel člověk do práce, tak mohl jít do kostela. Po práci mohl jít vlastně do kostela. Vlastně po odpolední jsme tam měli společenství pro mladé, kdy jsme teda zpívali, hrávali na kytary. A tam vlastně nás oslovili vlastně z té Kociánky, kdy teda řekli, že by potřebovali i nějaké takové společenství vlastně pro ty handicapované na té Kociánce, takže jsme tam začali jezdit, nejprve čtvrtky mám pocit, pak úterky a čtvrtky a pak to vlastně bylo tak, že jsme s nimi jezdili i na ty tábory, když jsme teda byli takový velbloudí, ale bylo to úžasné a tam člověk začal vlastně cítit, že to má smysl, že by to chtěl jakoby dělat i dál, ale samozřejmě pořád člověk jako cítil, že pro ty tělesně postižené, že přece jenom v té naší republice něco bylo, ale pro ty mentálně postižené, tam to bylo horší. Tady opravdu nebylo hodně zařízení kvalitních, nebyly tu vůbec zkušenosti, takže mým snem bylo založit nějakou archu, kde bychom de facto v komunitě vlastně bydleli s dětmi nebo vlastně s kamarády, který by byli mentálně vlastně handicapovaní. Takže to byl můj sen. Samozřejmě tenkrát opravdu nebyla ta legislativa taková, aby šlo něco takového tady založit, takže vlastně vznikla ta EFETA, kdy teda jsme založili vlastně ten denní stacionář, kdy teda opravdu to byl aspoň taková jak kdyby náhražka toho snu, kdy člověk chtěl vlastně bydlet v komunitě přímo s těmi handicapovanými. Ještě mě zajímá jedna věc. Vy mluvíte vlastně o té víře, že vás oslovili, že jste prošel jednotlivými těmi řádami a vlastně dá se říct, já to bych řekl, že čerpal jste informace, když to tak řeknu jednoduše. A proč vlastně člověk musí věřit, aby něco takového dělal, aby pomáhal lidem? Přece to nemusí být o tom, že jsem věřící člověk. No určitě ne, ale když člověk něco v sobě cítí, co ho neustále vlastně nutí poznávat, zabývat se tím, hledat, jo, tak ano, člověk buď se na to může vykašlat, což je pohodlnější samozřejmě, ale potom ten život je takový prázdný, není naplněný, aspoň pro mě, takže já jsem takový hodně zvídavý, takže pořád, když mám nějakou otázku, tak bych rád ani znal odpověď. Takže proto člověk neustále hledal, že cítil i vnitřně, že pořád to ještě není ono. Já právě hledám taky odpověď, já tady mám připravené jiné otázky, ale mě zaujala právě ta víra, jako proč člověk věří, proč je potřeba mít nad sebou někoho, kdo nad vámi vlastně říká, ano, toto je správné, ne, toto není správné, vyspovídej se, tvé hříchy budou zapomenuty a jedeme dál. Proč tady toto vlastně potřebujeme jako lidi? No, je to zajímavé, každý to má jinak, já i v tomhle jsem rebel, čili neříkám, že jsem stoprocentní papírový katolík, protože to mám opravdu jinak, já si myslím, že pro mě to hlavně byla norma. Norma vlastně, že desatero si myslím, že to je základ celého dění. Jo, kdyby se opravdu desatero řídil každý člověk, tak je raj na zemi. To s váma souhlasím. Ale nejenom jako, že opět, že to je nějaké dogma, ale by se i těm lidem lépe žilo. Protože když vím, že samozřejmě desateruje, že nepokradeš, jako to se stejně člověku vrátí. Když něco ukradne, a ne, že tam někde v nějakém tom oném životě, ne, opravdu, jako ta karma se vrací strašně rychle, až se člověk nestačí divit. Takže opravdu si myslím, že tohle bylo to základní, když člověk viděl v tom vlastně jak kdyby cestu,
Jo, když se bude řídit těmito základními pravidly, že jsem pochopil, že to nejsou pravidla křesťanství, ale spíš lidství, když to tak můžu nazvat. Takže když člověk se bude řídit těmito jak kdyby mantinely, takže ví, že může prožít šťastný život. A to jsem vždycky chtěl. Já jsem trošku rebel v tomto taky, takže já schválně se proto na to ptám, protože hledám ty odpovědi a samozřejmě vždycky uznávám toho člověka, pokud věří v Boha, v nějakou jinou víru, je to jeho přesvědčení, pokud to nezasahuje do mých svobod, tak vlastně je to jeho právo, ať si dělá, co chce. Ale přesto mě zajímá, když vlastně máme zákony, které děláme pro lidi, aby vlastně jsme je dodržovali, proč vlastně potřebujeme tu víru? No, zákony opravdu, jak víte, neustále v naší republice se posilují, protože samozřejmě člověk, když nemá ten svůj vnitřní řád, tak samozřejmě ten zákon mu klidně dovolí to, co by normálně neudělal, protože když to není přesně popsané, že se to nesmí, tak je to dovolené. Tak to v naší republice funguje, nejenom u nás. Takže je to obcházení zákona. Když to má člověk nějaký vnitřní svůj zákon, který ví, že je to jedno, jak to ten stát popíše, jestli je to dokonale popsané, ty pravidla nebo nedokonale, ale ví, že prostě tohle je špatně, tohle by nemělo být, tak si myslím, že to je opravdu pro toho člověka jednodušší a i lepší. Já bych toto téma už opustil a vrátil bych se ale samozřejmě k tomu kapucínům, protože tam jste se prý seznámil se svou ženou. Ano, seznámil jsem se tam se ženou, když jsme vlastně dělali společenství vlastně na Kociánce, tak ona tam také vlastně pomáhala. Jeli jsme vlastně také jako velbloudi na ten první tábor a tam jsem se vlastně seznámil se svojí první ženou. No a pak se člověk oženil, no a pak, že já jsem nebyl teda nikdy, neměl jsem nikdy věčné sliby u kapucínů, či já jsem tam chodil vlastně jenom dělat společenství vlastně, jo. To mě právě zajímalo, protože vlastně kapucíni mají celibát, jo, a ty jsem přemýšlel, jakým způsobem to. Tak on existuje i třetí řád svatého Františka, kde jsou celé rodiny. Takže tam opravdu je to, že žijou ten život toho svatého Františka, kdy teda opravdu je ta modlitba, je ta otevřenost vlastně, jo. Takže opravdu tam to není tak, že ano, v kapucínu, v řádu, tam samozřejmě je prenoviciát, potom jsou dočasné sliby, pak věčné sliby, tak potom opravdu už není šance nějakým způsobem se vrátit, ale opravdu, když zakládal vlastně svatý František tento řád, tak opravdu tam dal takovou sílu, že člověk, když tam nějakou dobu je, tak pozná, jestli patří do toho řádu nebo ne. Od kapucínu už by jsem asi šel dál, protože v té době jste vlastně, jak jste poznal svou manželku, tak jste přešel do jedné vesničky. Ano. Proč jste prchl z Brna? Ano, tak byl to takový prozaický samozřejmě důvod. Opravdu v té době získat nějaké bydlení v okruhu 30 kilometrů, aby člověk mohl vlastně nějakým způsobem dojíždět, pracovat do té fety, kde mě to opravdu naplňovalo, tak byl problém, protože každý jsme měli 120 tisíc, to bylo všechno a opravdu za tyhle peníze koupit něco, byť i byt, prostě nešlo. No a pak vlastně můj švagr mě zavolal, že teda v Novosedlech, tady u Mikulova, že vlastně je tam nějaký cílový domek na prodej, kdybych chtěl, takže se mám přijet podívat. Samozřejmě domeček se mě líbil, byla u toho i zahrada 15-jarová, takže něco úžasného, samozřejmě kompletní rekonstrukce, ale já jsem se nikdy žádné práce nebál, takže to nebyl problém. Když jsme u té práce, čím jste se vlastně živil tehdy? Tak když jsem vlastně pochopil, že teda se budeme muset přestěhovat, tak jak se říká, byl jsem 10 v jednom, čili jsem opravdu zkoušel, no bral jsem úplně všechno, abych prostě uživil rodinu. Čili od výroby plastových oken, od vlastně dva roky jsem dělal
dělal malířinu, jo, dělal jsem zedníckou a jsem strašně vděčný, že jsem si mohl projít desatero řemeslí, protože opravdu potom při té rekonstrukci toho domečku, která de facto trvá do dneška pořád, že, tak opravdu člověk spoustu věcí si dokáže udělat sám. Devatero řemesel, desátá bída. V současnosti máte 4 děti. Jak vnímáte vlastně narození druhé dcery Marušky? Co se změnilo ve vašem životě? No tak samozřejmě byl to šok. Protože člověk, je to rozdíl, když se člověk stará o cizí, vlastně handicapovaný, a najednou vlastně to má úplně vlastně v rodině. Hlavně si člověk musí uvědomit, že se mu úplně změní život. Protože vlastně Maruška v jednom roce dostala záchvat a člověk pochopil, že opravdu to nebude jednoduché. Takže žena udělala obrovskou práci, že s ní začala cvičit Vojtovu metodu a prostě začali jsme se opravdu tomu věnovat. Ale tím pádem samozřejmě se úplně fakt změní ten život, jo. Takhle člověk už si plánoval, jak s dětskama bude jezdit na vandry a bude si jíždět vodu a prostě opravdu si naplánoval život, ale jak se říká, opravdu ta realita je úplně jiná, takže najednou ta změna fakt byla obrovská. No a díky tomu, že teda jsme chtěli tu Marušku dostat co nejvýš, tak jsme snažili se jezdit do Brna, do Ostravy, do Prahy, různé rehabilitace, vyšetření, získávali jsme materiály, co by jí mohlo pomoct. No a v tu chvíli člověk pochopil, že opravdu jsme pořád na cestách. Jo, už jsme měli vlastně první dcerku, Aničku, které bohužel jsme se tím pádem mohli věnovat méně. To je prostě, to člověk dneska vidí, no do dneška vidí, že opravdu je to hold tak, ale říkám, člověk se snažil nějakým způsobem té Marušce co nejvíce pomoci. No a pak to vlastně bylo tak, že jsem najednou zjistil, kdy teda mě oslovil vlastně tatínek, Radek Novák, tady z Lanžota, vlastně také handicapovaného chlapce, autisty, těžkého autisty. A když zjistil, že jsme vlastně pracovali v Brně vlastně a dělali tohle, vlastně tuhle práci, a moje žena vlastně dělala sociální pracovnici v domova svaté Markéty, který vlastně v té době se zakládal, ten byl pod charitou, tak samozřejmě chtěla, abychom něco takového vytvořili i tady na jihu, kde teda vůbec nic nebylo v té době, před těmi 21 lety. No samozřejmě já jsem věděl, co to je za starostí. Jo, neměl jsem samozřejmě ani povědomí o tom, co to bude po stránce vlastně legislativní a tak dále. Jo, takže se mě do toho moc nechtělo, ale Radek Novák byl tak urputný, že pořád chtěl pomáhat, říkal, že ať řeknu co, že prostě pomůže, ale jenom ať tady něco vznikne, že není sám, že opravdu těch dětí tady vlastně na tom jihu je hodně, a měl pravdu. K panovi Novákovi bych se rád potom ještě vrátil, ale jak se to řekne krásně, prostě něco jiného je, když chodíte do práce, staráte se o ty postižené, a ta změna je obrovská, když opravdu máte toho postiženého ve vlastní rodině a naraz vlastně musíte řešit něco jiného, protože člověk přijde domů, odpočine si o toho všechno a přichází, ale tady člověk nemá kam odejít, jo, protože to je prostě doma, ta péče je důležitá. Jak vnímáte vlastně tu dobu, kdy se bavíme o komunistech, kdy se vlastně tyto postižení, dá se říct, schovávali, uklízeli bokem, a dnešní dobu, jak se to změnilo? Já vím, že je to diametrální absolutní rozdíl, ale jako, jakým způsobem to bylo předtím a jak je to dnes? Jsou ti postižení třeba trošičku jinačí, vnímají ty společnost jinak, nebo jakým způsobem to je s nima? Tak jak jste řekli, je to obrovský rozdíl. Vím, že v efetě jsme tam vlastně, se nám podařilo teda po půl roce přesvědčit jednu maminku, aby k nám do efety vlastně dala vlastně dívku, které bylo 15 let, a oni byli v takové vybydlené malé, v malém domku, kde teda měli vlastně dvě prasátka, no a tahle dívka vlastně bydlela s těmi prasátky. Takže samozřejmě maminka, její vlastně mentální úroveň byla také snížená, či si myslím, že tam člověk nemůže nikomu nic vyčítat. Ale člověk viděl, jak vlastně, když se dá, no, se podá ta pomocná ruka těmto dětem, jak dokážou prostě jít strašně rychle nahoru. Ano,
když tam poprvé byla, tak první, co bylo, uviděla vlastně talíře s jídlem, tak začala brát všem jídlo, protože byla tak zvyklá, že když se chce najíst, tak mezi těmi prasátky opravdu prostě to jinak nejde, musí se prostě bojovat o to jídlo. Ale po týdnu už pochopila, že jí to nikdo nesní, že prostě může být v klidu a opravdu po měsíci, po dvou, to byla úplně jiná dívka, opravdu pak byla dokonce schopná i v rajné dílně pracovat, jo, takže opravdu, když se s těmi dětmi pracuje, tak jsou ty pokroky obrovské. Samozřejmě to, co je nyní, tak to se nedá vůbec srovnat. Jednak je mnohem víc zkušeností nejenom u nás, ale i v zahraničí a díky těm zkušenostem tak opravdu jsme mohli jít dál a samozřejmě musím říct, že opravdu 15 let zpátky, kdy jednak nebyli ani ty lidé tak nějak, jak to říct, no, jestli smíření, že teda budou potkávat vlastně ty handicapovaný mezi sebou, nebo prostě pochopili, že jich tu je hodně, akorát, že prostě nebyli vidět, protože se opravdu dávali do ústavu, jo, kdy se tam stavili velké ploty, prostě, jo, aby vůbec jakože neexistují, jo, a teď najednou se snažíme nějakým způsobem adaptovat vlastně do běžného života vlastně nás v uzovkách normálních. Takže opravdu ten rozdíl je fakt veliký. Já myslím, že k tomu se ještě dostaneme, ale jak jste sám řekl, Radek Novák vám docela změnil lehce život, protože vás nasměřoval, a je to stejně vlastně, jak já jsem říkal o té víře, že člověk potřebuje potkat člověka, který nějakým způsobem nasměřuje jeho další život. Radkovi Novákovi se to asi povedlo a nasměřoval vás. Jaké byly začátky? No, nebyly jednoduchý. Nebyli hlavně v tom, že člověk vůbec nic nevěděl. Takže neznal legislativu a tak dále. Takže v té době nám pomohl vlastně hodně pan Samson, který dělal ředitele v Charitě tady vlastně v Břeclaví, který byl ochoten s námi do toho jít, abychom založili vlastně, dřív to bylo teda občanské sdružení, abychom založili občanské sdružení, kdy teda já, moje žena a on jsme byli 3 statutáři vlastně a začali jsme nějakým způsobem se snažit vlastně podchytit ty vlastně první děcka, který by potřebovali tuhle pomoc a vlastně nějakým způsobem vlastně udělat ten první denní stacionář. Tady se dostáváme k tomu názvu Bilikulum. Co to vlastně znamená Bilikulum? No tak Bilikulum, člověk chtěl vlastně název svítání, ale v té době vlastně bylo zaregistrovaných spoustu svítání, takže na ministerstvu vnitra nám odpověděli, že teda nám svítání tento název nezaregistrují, ať si myslíme nějaký jiný. No a tak ale člověk se ho nechtěl říct, protože jsem cítil, že prostě to svítání vlastně mělo symbolizovat novou naději vlastně tady na jihu pro ty děcka, kdy opravdu tady nic nebylo a chtěli jsme něco založit. Taková pomoc, taková opravdu naděje, takové prostě takové to naše sluníčko, jo, které vychází vlastně, jo, ne že zapadá, ale vychází nad tou vodou. Jo. No takže člověk hledal. Takže jsem zkoušel z hebrejštiny, jak se řekne svítání, no to se nedalo. A nakonec vlastně z latiny, latinsky svítání se řekne bikulum. No tak jsme chtěli, aby to bylo bikulum, ale vlastně naše děcka vlastně začaly říkat bilikulum. No tak jsme řekli, no tak asi to tak má být. Takže nakonec jsme nechali ten název bilikulum a tak vlastně vzniklo bilikulum. Takže bikulum znamená svítání latinsky. Ano. A vaše děti si to upravili do podoby jim. A mě je to krásné, to je zajímavé. Jakým způsobem vlastně funguje ten stacionář? Tak v současné době už fungujeme 21 let. Máme tam vlastně 5 oddělení, kdy na každém oddělení je vlastně 4 až 6 klientů nebo uživatelů. A samozřejmě máme tam pracovníky, máme 20 vlastně pracovníků, kteří se neustále podílí na péči vlastně o tyhle handicapované. Samozřejmě je to denní stacionář, či denně svážíme a zase odpoledne rozvážíme domů, protože jsme chtěli, aby opravdu se nějakým způsobem nenarušil ten kontakt vlastně a to pouto s tou rodinou,
kdy opravdu někdy je to těžké, vím to sám, vlastně jak kdyby se na ten půl den nebo vlastně celé dopoledne a část odpoledne jak kdyby vzdálit vlastně od toho svého dítěte, kterého máte pořád doma a dát důvěru té organizaci, kdyžže teda opravdu se o to mé dítě bude dobře starat. Ale díky tomu, že člověk opravdu měl tu Marušku, tak si tu laťku nastavil hodně vysoko. Proto tam máme i tolik pracovníků, proto vlastně tam máme i tolik oddělení, tolik různých místností, aby opravdu jsme se jim mohli nejenom vlastně názvem individuálně, ale opravdu individuálně věnovat, což myslím, že to je nejdůležitější. Protože jako nebudeme tu věčně a opravdu ty děcka potřebují hlavně být co nejvíce samostatné. Takže opravdu naším kredem je naučit je co nejvíce samostatnosti. Samozřejmě, když to jde v rámci postižení. Že? Takže samozřejmě ráno je svezeme třemi svozovými vozidly, odpoledne rozvezeme. Samozřejmě vím, že teda, když jsme začínali, tak byl problém vůbec nějaké svozové vozidlo získat, že? Tak člověk vlastně ze svého podnikání vlastně na 3 roky vlastně dal svozové vozidlo vlastně do stacionáře, abychom mohli svážet děcka. Jako začátky nebyly jednoduchý, co si budeme povídat, jo. Člověk přes den učil vlastně naše první pracovníky, jak vůbec s autistickými dětmi pracovat, jo, takže nejprve jsem dělal svoz a rozvoz, pak jsem byl s holkama na oddělení, no a po odpoledňách a po nocích jsem psal projekty, abychom získávali finanční prostředky na provoz. Takže opravdu začátky byly náročné, ale říkám, když člověk má nějaký ten cíl a ví, že to má smysl, tak to opravdu jde. Já to znám ze svého života. Co je jednoduchý, je divný. Všiml jsem si, že u vás v stacionáři, když jsem se díval na vaše stránky, jsou, dá se říct, víceméně jenom ženy. Je to tím, že muži na toto nejsou úplně jako ideální stvoření, nebo proč jsou tam samé ženy, dá se říct? Myslím, že je tam jeden muž, se mi zdá. Kromě vás, ne, samozřejmě. Já nevím. Ne, jako opravdu, tak to ta práce je psychicky i fyzicky velice náročná. Kdo to opravdu neprožil, tak to nepochopí, o čem to je. Čili si myslím, že opravdu ženy mají dáno do vínku mnohem více sil, než my muži, to musím přiznat, kteří jsou opravdu schopni tady tohle zvládat. My máme teda úžasný tým, opravdu já musím velký strašně pochválit. Máte pravdu, že je tam z 90% převaha žen. Máme tam teda 3 muže. Dva teda dělají, no všichni 3 dělají svozy, rozvozy a ještě na čas úvazku jeden z nich dělá právě to údržbáře. Jinak opravdu na odděleních jsou všechny ženy. Měli jsme tam teda i nějaké muže, ale samozřejmě, tak jak říkám, je to těžká fyzicky, psychicky náročná práce, ale hlavně strašně málo zaplacená. Čili ti muži, když mají být živitelé rodiny, tak opravdu po určitém čase prostě musí hledat lépe placené místo, aby teda opravdu byli schopni tu rodinu uživit. Jo, takže bohužel tady po téhle stránce je to strašně opomíjené. Je lepší hospitalizovat dítě někde v ústavu a mít ho tam prostě celou dobu a vzít si ho jednou za měsíc nebo za 14 dní domů, anebo je lepší tady ten váš denní stacionář, kdy vlastně ho máte jenom přes den, to dítě? Tak ono samozřejmě záleží vlastně, jak moc je handicapované. Zkuste si vžít do situace, že vlastně chodíte do práce, nebo jeden vlastně z partnerů chodí do práce, a vlastně přijde z práce, kdy teda to bylo náročné a má doma vlastně těžkého autisty, který má epileptické záchvaty, jsou tam vlastně dost časté vlastně projevy agrese, jo, a člověk vidí, že mu nemůže pomoct, protože opravdu svět autistů je do dneška ani nebude popsatelný. My můžeme říct, že anotypické rysy vlastně autismu nebo projevů vlastně těchto dětí nebo i dospělých, ale každý autista je úplně jináčí. Čili opravdu je to strašně náročné pro tu rodinu a když má ještě další děti, tak opravdu, aby se tato rodina nerozpadla,
To je opravdu chce potom hodně, hodně sil. Samozřejmě chce to i vhodnou práci a samozřejmě často manželství, která mají vlastně nějakou vlastně, no, takovou to zátěž, prostě mají nějakého handicapovaného vlastně nějaké handicapované dítě, tak opravdu je to tak náročné, že se rozpadají. Čili rozhodně bych nikdy neodsuzoval někoho, kdo dá do ústavu vlastně své dítě. Protože co neprožiješ, nepochopíš. Opravdu, jo, to se nedá. To se nedá popsat, co to je, co člověk prožívá. Čili já říkám, když to jde a ty děti jsou na té úrovni, že se s nima dá pracovat, jsou, a ty rodiny jsou schopné to zvládat, tak je vždycky lepší denní stacionář. To je pochopitelné, protože tam zůstává opravdu vlastně ta komunita, rodina prostě, jo, kdy i ty ostatní vlastně bráchové, jo, nebo Švíci prostě, jo, vidí, jednak se seznamují, že jsou mezi námi i handicapovaní, mají to přímo vlastně i doma, naučí se i s nima pracovat a potom z nich jsou třeba vynikající právě, jo, sociální pracovníci nebo pracovníci v sociálních službách, jo, takže si myslím, že opravdu, když to jde, tak je lepší denní stacionář, ale samozřejmě od určitého postižení je lepší ten ústav, kdy opravdu, když člověk vidí, že ta prognoza tam není, jo, nebo by to rozbilo vlastně tu rodinu, tak rozhodně prostě by ta rodina neměla díky tomu trpět. Takže opravdu si myslím, spíš bych dával větší finanční prostředky na to, aby se zlepšily ústavy, bylo tam víc pracovníků a tak dále. Popravdě mám ve svém okolí docela dost známých, který mají postižené dítě a právě tady třeba ty denní stacionáře nebo různé projekty, kdy si je vzali aspoň na jeden den v týdnu, jim strašně pomohlo a opravdu někdy říkali, že jim zachránilo manželství, protože bylo to na ně už moc. A opravdu jakákoliv pro ně pomoc je vítaná a neuvěřitelně jim pomůže. Jak se změnil pohled na svět, když kolem sebe vidíte na jedné straně tolik bolesti a na druhé energie, protože vím, že ti postižení to vnímají všechno jinak. My si o nich myslíme, že jsou to opravdu hromádky neštěstí a že prostě je převezeme, ale já, když jsem je poznal, jsem viděl, kolik oni mají v sobě energie a dávají těm druhým. Ano, je to nádherné, že opravdu vlastně oni žijí v našem světě, ale jak kdyby žijí mimo něj. Protože oni jsou zatěžováni to, co vidí, reklamou a vlastně opravdu špatnýma vlastnostma našema. Prostě oni jsou opravdoví. Oni to, co cítí, tak to řeknou. Čili když člověk přijde do stacionáře a nemá úplně nejlepší náladu, protože se mu nepodařilo získat tolik finančních prostředků na výplaty holkám, jak si představoval, a člověk jde a jenom prostě, jenom jsem trošku smutný a teď najednou přijde nějaký autistický chlapec a chytne mě kolem vlastně ramena a řekne, strejdo, to bude dobrý. No tak opravdu člověk fakt, no prostě je to něco úžasného, jo. Takže to jsou fakt chvíle, kdy prostě to člověka posune úplně někam jinam a říká si, že to má smysl. Čím jsou výjimeční postižení? Čím jsou pravdomluvní. Oni fakt to, co cítí, to prostě oni řeknou. Oni se nic nehrajou, oni se nepřetváří. Oni neví, co to je manipulace. Jo? Neví, co to je vlastně zášť prostě. Jo? Oni jsou opravdu čistí. Či to jsou fakt takový prostě boží bytosti, jo? Kteří vnímají ten svět úplně jinak. Jo? Čistě pro ně je vlastně absolutně jednoduchý v tom, že vlastně tam fakt není ta přetvářka. Čili když někam přijdou, něco vidí, udělají si o tom svůj obraz a tak to prostě u nich je. A pak jsou schopni tento svůj obraz předávat dál. Čili on, když se usměje, tak se usměje proto, že má z něčeho radost. Když je nešťastný, tak ho něco třeba bolí. Jo? Ale je to prostě opravdový a ne, že jak kolikrát člověk vidí, aby dostal lázně, tak přijde že a začne kulhat a řekne, že ho bolí tamhle kyčel nebo něco, aby dostal zadarmo lázně. To prostě ne, u nich je to fakt opravdový a to je něco úžasného. Máme tendenci říkat o těch postižených, že jsou chudáci a že jejich život je neplnohodnotný.
je to i ta vlastně z dob minulých, kdy jsme měli, kdy jsme je odsouvali stranou, zavírali jsme ji do uzavřených areálů a pořád to ještě v některých přetrvává něco takového. Je tomu tak? Určitě ne, ale ono je to jednodušší. Říct prostě, jo, že jsou takový a takový a nestarat se o ně, ono je to fakt pohodlné. Ale opravdu rozhodně to tak není. Oni dokážou vlastně růst, oni dokážou z 90%, jsou schopní opravdu se spoustu věcí naučit. Jo. I to, co jsou prognózy určitých doktorů, jo, že třeba tato klientka nebude nikdy chodit, protože má takovou vlastně páteř, takové kyče, nebude nikdy chodit. No a najednou po 3 letech ona je schopná s chodítkem chodit. To je něco úžasného a i pro ty rodiče. Je to něco úžasného, když vidí ten pokrok u těch vlastně dětí, že jdou dál, vidí, že ta snaha, že to má smysl. Jo? A potom samozřejmě ty děcka jim to zase vrací. Čili je to takové obohacování navzájem. Já se dovolím takovou kacířskou myšlenku, vím, že s ní ani nerezonuji a že se mi nelíbí, ale přesto ji položím. Není lepší investovat peníze do různých onkologických věcí, do různých preventivních programů a toto, než právě přispívat na tyto postižené věci. Omlouvám se za tu otázku, ale prostě je to tak, že co prostě napadne to obyčejné lidi, kteří si řeknou, proč to dělat, to dítě vlastně stejně pro tu společnost nemá smysl. Je to hrozný. Omlouvám se za ní ještě jednou, ale prostě vím, že to v té společnosti je a chtěl bych na to slyšet tu odpověď. Tak je to vždycky věc názoru. Je to věc názoru, samozřejmě setkávám se s tím také i celkem často. Jsou názory, že by to mělo být s pronutím také, budu upřímný, tak jak za Hitlera, kdy teda uznává jenom čistovrasu, to znamená 100% zdravé lidi. Ano, přináší nám to hodně finančních prostředků, které bychom mohli vložit někam jinam. Ale tím se právě odlišujeme s prnutím od těch zvířat. Opravdu od těch lidí, kteří jsou na nižší úrovni. Protože společnost by opravdu, nebo hodnota té společnosti by měla být podle toho, jak se stará o ty nejposlednější. To je laťka úrovně vlastně a vyspělosti té určité komunity nebo prostě jo, té společnosti. Tak to mám já nastavené. Čili ano, to je vždycky jednodušší říct, ano, společnosti nic nepřinesou, jenom čerpají daně, jo, proč bychom se o ně měli starat? Dáme zase do ústavu, jo, bude tam jeden pracovník, dáme jim léky. Ano, je to jedna možnost, ale pak se dostáváme na tu nejnižší úroveň a tam se člověk nechce dostat. Já se s tomu vrátím k tomu, já znám postižené, několikrát jsme s nima natáčeli a můžu říct, že to vždycky pro mě znamenalo obrovský přísun energie. Ať si kdo chce, co chce, říká, prostě ta energie v těch dětech nebo i v těch starších postižených je úžasná a nikdy jsem to nezažil s nikým jiným, samozřejmě na výjimky, ale ve většině případů opravdu mě to strašně nabíjí a je to něco úžasného. A se zeptám na tu další otázku, co pro vás znamená pomáhat? Je to nádherné slovo, ale já to vidím a vnímám spíš tak, že já dostávám. Protože myslím si, že na to, jak pomáhám, dostávám mnohem víc. Protože svatý František říkal, když nemůžeš pomoct, neubližuj. Spousta lidí by si to mohla uvědomit. Pak by ten svět byl jinačí a i jejich život by byl úplně jinačí. Ale myslím si, že opravdu někdy pro někoho pomoct znamená jenom finanční prostředky. Ale opravdu někdy stačí, když člověk jde s těmito dětmi po ulici a sousedka zamává a řekne ahoj, jo, to najednou v těch očích u těch dětí prostě oni se rozzáří a okamžitě prostě jsou šťastní, že někdo vnímá, že je bere prostě, jo, že je má rád, protože oni nejvíce vnímají tu lásku. A když opravdu ta láska není, tak potom už není nic, protože si myslím, že to je největší hodnota tady na tomto světě, co máme. Opravdu pomoc může být jakákoliv a to člověk vlastně by měl cítit sám, jestli opravdu má
možnost takovéto pomoci nebo takové, nebo má možnost se podělit nějakém velkém projektu. Já musím říct, že teda opravdu se nám daří, že máme úžasné partnery, máme úžasného patrona, tady FOSFU, která nás opravdu podporuje opravdu všemocně, jo. Pán Bůh zaplať. Děkuji panu generálnímu řediteli, jo, opravdu fakt super. Jo, je taky úžasný člověk, jo, spoustu dalších, jo, a jsou to starostové města, obcí, jo, Mikulov, prostě opravdu, jo, musím říct, že v tomto to máme úžasné, jo, že opravdu, nevím, čím to je, ale spolupracujeme vždycky s úžasnými lidmi. S panem ředitelem jsme se taky bavili, že on se tam chodí nabíjet, kvál, taky jako nějakým způsobem. Přesto už se to sice změnil, jak můžou, ale teď by mě zajímalo, jak můžou lidé pomoci. Samozřejmě něco je finanční dár, je to to nejjednodušší, co můžou udělat, ale jakým způsobem ještě jinak můžou pomoci? Máme webové stránky, kde se můžou dozvědět o všech informacích o našem, o naší organizaci. Samozřejmě můžou klidně i přijít se podívat. Teď vlastně budeme mít 14. křest našeho třetího svozového vozidla, kdy teda to bude spojené i s dnem otevřených dveří a prohlídkou vlastně našeho stacionáře. No a samozřejmě můžou přijít i naší aukci, která bývá vždycky v prosinci. Letos bude teda 7. prosince, opět v sobotu, vlastně od 5 hodin, kdy teda opravdu vždycky tam máme takové pásmo sestřích vlastně toho, co se za ten rok dělo ve stacionáři, či můžou vidět opravdu vlastně, jak to funguje. Vždycky jsou tam i nějaké naše děcka, které také chtějí přijít na tu aukci, jo, a je to vlastně úžasný večer. Točili jsme reportáž vaší aukce a můžu říct sám osobně, že ta atmosféra byla opravdu fantastická a přátelská velice. Mám ještě jeden takový dotaz, jak se máme my normální chovat k těm postiženým lidem, protože myslím si, že toto třeba ještě nikde nezaznělo, protože opravdu nevíme, já mám třeba postiženého kamaráda, který nemá nohy a on mě řekl, pojď, skočíme si na pivo, a teďka já jsem zůstal zaražený, protože samozřejmě je to vtipné, jo, ale teďka přece on nemá nohy, jo, a on se na mě podíval a říkal, prosím tě, a jo, a začali jsme se smát, jako, že jsme to vzali. Jak se chovat k těmto postiženým lidem? No ano, to je častá otázka a nejhorší je, když je člověk lituje, protože oni to tak nevnímají a i vlastně ty mentálně postižení, oni to tak nevnímají, oni berou, že jsou trošku jiní, ale vlastně patří také k nám do tohoto světa, čili v tu chvíli, když člověk začne litovat, tak oni se začnou uvědomovat, že je něco špatně. Proč mě ten člověk lituje? Vždyť já vlastně jsem šťastný, spokojený. A díky tomu, že fakt oni nejsou zatížení vlastně naší civilizací, tak oni fakt jsou šťastní a kolikrát jsou mnohem šťastnější jak kdokoliv z nás. Takže opravdu hlavně nelitovat a brát je jako prostě v vozovkách normální lidi. Mám na vás poslední otázku. Jaké jsou vaše plány do budoucna? Je, to bych věděl. Ne, tak jako opravdu plánuje pořád hodně, i když se přiznám za těch 21 let, je už člověk takový vyčerpaný, ale musím říct, že vždycky, když člověk přijde na nějaké to oddělení vlastně za těmi dětmi, tak mě vždycky vrátí tu sílu. Takže člověk by chtěl, samozřejmě, takový plán vlastně, co by opravdu pomohlo těm našim klientům, tak by bylo vlastně vybudování chráněného bydlení, aspoň pro 6 pokojíků pro tyto naše vlastně těžké autisty, protože opravdu vidíme, že za těch 21 let jsme přece jenom zestárli a nevíme, jak dlouho se budeme schopni vlastně doma starat o tyhle děti, takže opravdu to by nám hodně pomohlo, protože bychom nechtěli vlastně jo, je dávat do ústavu, chtěli bychom raději to chráněné bydlení, kde teda je to malá komunita, vlastně každý má svůj pokojík a je to opravdu úplně na jiné úrovni. Takže rádi bychom vybudovali vlastně chráněné bydlení, aspoň pro 6 klientů a vlastně v Mikulově, ale říkám, je to hodně náročné, že finanční prostředky těch je čím dál méně, jo, Jihomoravský kraj také bojuje s každou korunou, ministerstvo také, takže je to náročné, ale věřím, že se to podaří. Každopádně, kdyby se na nás díval někdo, kdo má hodně peněz a neví, co s nima, může se na vás určitě obrátit. Určitě, kdykoliv. Každopádně to byla moje poslední otázka. Já vám strašně moc děkuji za nádherný rozhovor. Taky děkuji moc za pozvání.